O narcismu nechci nic slyšet. To může být věta, kterou právě můžete uslyšet od lidí, kterým se chcete svěřit, kterým chcete říct, co jste objevili. A místo toho, aby vám naslouchali, tak vám řeknou, ale já o narcismu nechci nic slyšet, to přeháníš, to tak, není, to tak určitě třeba není. Jo, Takže vlastně je to věta, kterou často lidé slyší a místo, aby měli pomoc tak mají popírání reality. Mají popírání jejich situace. To už si sami do teďka tak dlouho popírali. Takže je to většinou tak, že když objevíte, že váš partner, partnerka, máma, otec, bratr je narcista, tak je to něco, co většinou neřeknete hned. Většinou sbíráte spoustu informací, protože to je pro vás šokující, protože tomu nemůžete uvěřit. Hledáte spoustu Třeba videí, materiál, abyste se v tom ujistili. Ale když nemáte pochyb a chcete se svěřit a uslyšíte větu, o narcismu nechci nic slyšet, tak se pravděpodobně v tom cítíte obrovsky sami. A začnete sami sebe spochybňovat a popírat, jestli je to pravda, jestli to fakt nepřeháníte. Protože to vám často i mohou říct, to přeháníš, tak není. Protože pokud třeba máte společné známé nebo třeba pokud vaše máma třeba z nějakého důvodu vašeho partnera má ráda, protože navenek působí dobře, neví, co se děje za zavřenými dveřmi, máte třeba, nevíte se tak často, tak může ti popírat rea vaši realitu, protože vlastně vy jste tak dlouho budovala ten úžasný imič rodiny, že když najednou řeknete, že to je všechno jinak, tak vám třeba nebudou chtít věřit. My tomu nebudou chtít věřit, protože si udělali obrázek. A můžou se snažit být i neutrální, protože když nají oba partnery, třeba jsou to váš dobrá kamarádka nebo vaše sestřenice, tak vlastně budou chtěli být neutrální, protože teď on není tak špatný, teď jste tak dlouho spolu žili. Jo, takže co se často děje, když to zjistíme a slyšíme, vás nechci nic slyšet, Vnímám, že často slyší lidi popírání a minimalizování této situace. Na to se dneska podíváme. Taky to, že často můžete slyšet větu: No, narcista je dneska každý, prosím tě, tak to, to řešíš. Vnímání narcismu může také být tak, že lidi vnímají narcistu, to je ten člověk, co se dívá do zrcadla, takže vlastně nevnímají, to, co, co zatím je. Nebo vás můžu osočit z toho, nedělej, prosím tě, diagnózy, nejsiš psycholog. A nebo naopak to ještě můžu otočit proti vám a řeknu vám, nejsi to vůbec náhodou ty. Prosím tě, ty taky nejsi dokonalá. Tak pojďme se na to trošku podívat, protože vlastně to popírání, když vy se s někomu svěříte a on vám řekne, ale já o narcismu nechci nic slyšet, jako to, to tak určitě není. Takže vlastně popírání a minimalizování vaší situace vás může skutečně dohnat k tomu, že nebudete důvěřovat sami sobě, že budete spochybňovat, co se vám děje. Protože skutečně lidé, kteří znají oba partnery, tak budou jako si říkat se na tom pravdy. A vlastně většinou nacista je o krok až několik kroků napřed, takže už o vás udělá pomlouvačnou kampaň. Takže vlastně oni už o vás budou vidět, že by jste ta problémová. Tak co to najednou říkáte? Buďte ráda, že s váma vůbec je, že začnou popírat situaci. A vlastně díky tomu, že vy jste drželi ten imič té rodiny a nezveřejňovali jste třeba to děje za zavřenými dveřmi, tak právě od teďka to může být v této situaci použito proti vám. A můžu vám klidně říct, kdyby se zvíc snažila, tak by to mohlo být lepší, prosím tě, teď rodina je důležitá, zachrání aspoň kvůli dětem, prosím tě, co to tady říkáš, co to tady studuješ, nebo co si toto myslíš, a vlastně nebudou chtít slyšet a budou popírat tu situaci. A je, je to osamělý. Hlavně, když vlastně vy jste v tom šoku, když vám, naopak potřebujete, třeba ve vaší mámě nebo v kamráce, e, právě tu podporu, to naslouchání. A on vá, ona vám řekne, že to nechce nic slyšet. A nebo, co často je taky hláška, a která často vlastně je taky minimalizování té situaci. A narcista je dneska každej. No to já slyším furt, prosím tě. A tak to asi nebude tak hrozný, ne? A oni vlastně zase, protože o narcismu toho tolik neví, tak si tak to můžou magnetizovat, minimalizovat ten dopad, té závažnosti té situace. Nemů oni vlastně vůbec nevnímají, jako jak trpíte. Co vlastně znamená, že jste pod plavou gaslightingu, že vůbec nějaký gaslighting existuje. Protože když té situace nejsou, tak nevnímají vážnost situace. A to často, to si můžete zvědomit i vy sami, že i vy sami jste do teďka nevnímali vážnost té situace a neviděli, co se vám děje. A často se to i vy sami popírali a ignorovali jako váš obraný mechanismus. Takže vlastně teďka jste ale v situaci, kdy to třeba potom popírají i ty další. Takže oni, když má někdo nějaký obrázek o vás nebo vašem partnerství, manželství, jak se často nechtějí měnit, to je nepohodlný. Takže do to nezažil, tak neví, o co jde. A hlavně další bod je to, že lidé na často vnímají jako lidi, co se rádi dívají do zrcadla, co si dávají ty selfiečka na Instagramu, co mají super drahý nebo luxusní nebo velký auto. Jo? Často to minimalizují jako tím, jako byl ten Ivánek v té pohádce, jak se dívá do zrcadla a vnímá jenom sám sebe a vlastně nevnímají to nebezpečí, které je zatím. Takže osvěta je skutečně stále malá a dokonce i v psychologii celosvětově se dopad narcismu na jejich na oběti řeší teprve v posledních desítkách let. Protože to, teprve teď se zvědomuje, co se tam všechno děje, jak ty lidé jsou emočně zneužíváni psychicky, jak jsou zanedbáváni emočně, jakou bolest trpí, jak to může jít až do depresí, nemocí všeho druhu. Takže samotná oběť vlastně, než vyleze z té mlhy, tak popírá situaci a nevědomuje se, co se děje. Často žije ve strachu, v povinnosti, v tom, že prostě to musí nějak vydržet. Přece rodina se musí zachovat za každou cenu. Takže vlastně dlouhé popírání se často měli jako obraný mechanismus i vy. A teďka se můžete setkat s tím i na venek, že vlastně lidi to bagetalizují, nechtějí o tom narcismu vlastně nic slyšet. Jako co, co, si co vůbec si dovolujete dělat diagnózu, to je další věc, co vlastně můžete sli, jako slyšet na základě toho, když řeknete, já, můj, můj manžel je narcista, manžel, manželka je narcistka, ti to musím říct. Tak vlastně s tím se setkává mají moji klienti, jako třeba nejen v, třeba v těch kamarádských vztazích, nebo s rodinou v rodinných vztazích, ale taky třeba u soudu. Protože osvěta u soudců a právníků je taky stále malá. Takže vlastně, když si tam někdo dovolí říct, že máte podezření, že váš manžel nebo manželka je narcist nebo nacistka, tak vám často řeknou, to si to vůbec dovolíte dělat diagnózu na někoho. Nejste psycholog. A tady je důležité si ředomit, že vy neděláte diagnózu, vy neděláte psychologický posudek, protože diagnóza je narcistická porucha osobnosti. A to vy jste neřekli, jste řekli narcista. To jsou vlastně nějaké rysy chování. Ně nějak se ten člověk projevuje. Jo? Takže vlastně narcistické projevy vlastně se často zaměňují za diagnostiku. A, my, a vlastně tady se potřebujete v tu chvíli umět bránit v podstatě. Že vlastně říkáte o jeho chování, o jeho narcistických rysech chování, které jsou, a to buďte připraveni, aby se to uměli výjmenovat, jak se skutečně projevuje ve vašem vztahu. Protože třeba je to, to, že je vysoce konfliktní, můžete říct, že je egocentrický, že je sebestředný že je sobecký, že nemá empatii. Jo, to vlastně už můžete říct, protože když byste řekli, že můj váš manžel je sobec, tak by to vlastně nikdo se na tím ani nepozastavil. Ale když řeknete, že uh, si myslíte, že narcista, tak hnedka vás osočí z diagnóz. Takže tam je důležité být připravený v tom, abyste úplně se sebe postavit. Oni často, když byste řekli, jak vy se cítíte, to je taky důležité zmínit, tomu zase taky nedávají takový význam, protože to taky popírají často, že se ještě lidé tomu nemůžou uvěřit, že vlastně vy se takhle opravdu hrozně můžete cítit. Ale dobrý je umět si pojmenovat to chování toho partnera, jak se skutečně chová. Ale co, na to si asi musíte, musíte dát pozor, aby neostočili zase z toho, že sobě jste vy. Jo? protože zase tam se to může točit proti vám, protože do teďka jste plnili potřeby vašeho partnera a chovali jste se nějakým způsobem, na co jsou nejen váš partner, a i vaše okolí zvyklí. A začnete se starat se o potřeby svoje, jako kdyby vnímat sam, sami sebe, vnímat své potřeby, tak to nevnímají jako prolev vaší sebelásky, ale vnímají to jako sobeckost. A často Vás nazvou, ty seš ale sobec, ty tady, je tady chceš se rozejít, nebo ty tady chceš rozbít rodinu, může vám se nazvat klidně i vaše třeba máma, ty tady chceš rozbít rodinu, ty seš prostě sobec, místo abys se víc v tom snažila, tak ho chceš rozbít. Ale přitom vlastně sobec je člověk, co se snaží udělat něco ve svůj prospěch na úkor druhého, a je mu jedno, že mu tím uškodí. A většinou člověk, co je vlastně v partnerství s nacistou, je, nebo s narcistkou, tak je člověk empatický. Člověk, co mu nesmírně záleží na tom, jak se druzí cítí, jak to vnímají. Proto jste se tak dlouhý roky chovali a starali se o ty pocity, potřeby druhých, aby se oni cítili dobře na sebe, jste zapomínali. A my jsme na to zvykli, že když to teďka chcete udělat jinak, tak to na vás hodí. Proto jsou v tom lidi tak často sami, že nemají porozumění svého okolí, nemají nástroj, jak se z toho dostat, aby se mohli žít svůj život. A je důležité se začít zvědomovat, jak na tom jste vy. A je fakt náročné, když teda situace situaci jste sami a o tom nikdo nechce slyšet. Nikdo nechce slyšet o narcizmu, nikdo nechce slyšet o tom, jak to je. A naopak lidi ve vás vyvolají pocity viny, že se to nepřeháníš. Jestli nejsi náhodou špatná ty, proč bys měla rozbíjet rodinu. A vlastně na vině je celý narcistický vztah založený. V, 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 vinu ve vás vyvolávají neustále. A když ostatní lidé ve vás vám začnou bagatelizovat, co prožíváte, tak ve vás zase vlastně může zbudit obrovský příval právě té viny, která, kterou když nemůžete zpracovat, nevíte, co s ní dělat, neuvědomujete si, že nejste viní, když cítíte vinu, protože vina je takhle ve vás rychle, když, ne, někdo, někdo se necítí ve vašem okolí, tak jak by se vlastně podle vašich očekávání měl cítit, protože ve vašem okolí vy se furt o to, aby se všichni cítili dobře. A když někdo je zklamaný nebo vás naštvaný, taky máte pocit viny. V tom jste byli vytrénováni většinou už od malička. Proto jste mohli být i takhle dlouho v narcistickém vztahu. Takže je důležité, abyste našli podporu, abyste našli uh, komunitu, například naši komunitu podpornou, kde noční můj narcistů, kde se lidé vzájemně podporují a skutečně si pojmenovávají, co se jim děje a ostatní jim ukážu, ano, teď těch to správně, já to taky tak mám, já to taky tak prožívám, taky jsem to tak měla, taky jsem to tak prožívala. To je obrovský osobozit, na to nejste sami, protože to nedorozumění, neporozumění okolí je obrovsky bolestivé a náročné. Jo, protože hlavně odpojení se od toxického vztahu je dlouhý proces a lidem to trvá i klidně rok až dva, než se odpojí, než se vyléčí, že o tom dokážou přestat mluvit třeba, nebo když je to nebe tolik jako kdyby ovlivňovat, a že o tom neustále mluví, tak zase o tom lidi dávají ruce pryč. Já už o tom nechci mluvit, prostě tě už to vyřeš. A vůbec nevnímají, že vlastně často lidé jsou v posttraumatickém syndromu, že často jsou obrovské bolesti, často se dostanou do depresí až na dno i tím, jak se odpůjí, nebo tím, jak dlouho byli v tomhle vztahu. Že je to skutečně proces. A tak je důležité, aby se se nenechali vydírat i v dobré víře svým okolím, jako prosím tě, nepřeháněj to, nebo nechceš toho příliš, neměla by stačí se víc snažit, nejsi moc náročná, ani ty nejsi dokonalá, tak co prosím tě chceš? Pokud uslyšíte tyhle slova a přitom prožíváte obrovskou bolest zoufalství, už jste v roky zažívali třeba emoční zneužívání nebo zanedbávání, tak určitě je důležité se od ozvat odborníkovi, můžete se ozvat i nám na evoluci vztahu, můžete se u nás objednat konzultaci nebo se přijat do noční mury narcistů do naší podpůrné skupiny. A skutečně můžete hledat pomoc, abyste na tom nebyli sami. My o narcismu a o tom, jak trpíte, určitě slyšet chceme. Moc se opatrujte, držte se a skutečně nejste na to sami, jenom potřebujete najít ty vhodné lidi, kteří vás dokážou podpořit, kteří dokáží slyšet, co se vám skutečně děje. Moc se opatrujte a krásný den.